Dar lidi tady Viny a vítám vás u dalšího dílu, konkrétně 20. z mé Let's Play série ze hry Civilizace 5. Minulý dva díly jsme strávili zlepšováním situace v naší říši. Bohužel nám to nejde tak dobře, takže tenhle díl budeme se taky obětovat, ale budeme zaprvé muset popřemýšlet o nějakým jiným plánu, protože hrál jsem několik her, zatímco hraju tady tu sérii nahrávám, tak zjistil jsem, že boje přes nebo vyloďování na nepřátelském území je opravdu velmi zdlouhavý a opravdu náročný. A za druhé máme tak špatnou úroveň tady teď momentálně smutku, že máme co dělat, aby jsme byli nějak trochu v plusu, takže nejsme schopni dobíjet cizí města maximálně po jednom a vždycky ho vypálit a zničit, takže budeme muset změnit naši strategii a obejít se s naším vítězstvím, dominancí. Kdybychom hráli na skóre, tak jsme na tím nejlíp, máme 200 náskok. A zase jsem měl zapnout stopky, tady už jedou. A pokud chceme zvítězit kulturou nebo... takže tohle nevyhrajeme, jsme furt třetí a poslední v tom zvolením, v tom senátu, no co to je, v tom národním tomto. ve výzkumu jsme druzí, což není ideální, ale Rusové mají náskok jenom 4%, což není tak moc. To by se dalo smazat, kdybychom se začali soustředit na výzkum. Takže přemýšlím, že stabilizujeme se do plusových hodnot tady v našem ukazateli a vrhneme asi všechno na výzkum. Maximálně, kdyby nás začali hodně dohánět, tak bychom mohli se vylodit a zlikvidovat nějaký hlavní město nebo nějaký velký město Rusů a zpomalit je takhle. Jo, cena v přiží, já nevím. Sankt Petersburg, třeba. Ty, oni nevím, kdo mají tu Moskvu. Že by měli někdy tady v té tmě. V té... Já to mě další tah, ať to ti probíhá. No fakt, jo, ta Moskva musí být někde schovaná. Tady je, jo. Barbarian Camp, ten potřebujeme. Takže naší prioritou je pořád dostat se do plusových hodnot, hlavně tady. A tím jsem vlastně soustředil, takže hned nějaký budovy na zlepšení toho. Zeď nám zlepší plus jedna. Takže se to pustíme z tahy. Tady jsem si všiml, že kanon stojí a přitom ve Římu není nic. Takže tam pošleme, hnedka máme o jedno lepší situaci. Tak zároveň ještě budeme vylepšovat naše políčka. Tak, co se tady podíváme se tu. Tady není co vylepšovat, takže nevím, proč mě to opravdu Workera. To opravdu netuším. Tak, v Kapské město jsou naši spojenci. Tak, postavíme teda něco. Jo, zároveň naše situace s penězma taky není zrovna nejlepší. Jsme na tom celkově docela marně. Tak, kde jsme? My jsme v Kupangu. A ten nemá vůbec žádný přírůstek jídla. Mrkneme se na to. Jo, ať dělám co dělám, tak prostě oni nemají prostě jídlo. Proč ti nepracuje tady na třech jídlech? Jo. No, dáme reset. Dáme si produkci. Zajímavý. Tak nechám teda tu produkci a postavíme něco na tu... Asi nejdřív workshop. Tak další tah. Farma. Já se pokusím říkat ty tahy odjet co nejrychlejc, aby jsme to stihli co nejvíc. A už jsme na nule, to znamená, že na mě teďka porostou trochu líp. Co do velikosti. Dovolte spíš do počtu obyvatel. Tak, farma hotová, ty si můžeš posunout sem a likvidovat další lesy. Tak, další jednotka, děkujeme moc krát. Se nepodívám, tady v Gao není nic. Ale tam asi pochodujete vy. Takže vás bychom mohli darovat. Zase zpátky. Tak trochu nám stoupne tohle. Jo, minus 14.
Jo, tak si musíme zbavit teda asi nějakých dalších jednotek. Back. Takže Almaty. Vemte si ještě. Vemte si ještě tady tyhle kanóny. Tak, minus 9 goldů. A i tak je to dost špatný. Jsme na tom prostě bídně. Chcete peníze a happiness. Tak, banka. Banka nám to trochu vylepší. Jo, takže banky. Vystavíte. Jo, fakt jsme na tom tak bídně, že my, kdyby jsme dobili nějaké město, tak nám tak spadne zase tady ten ukazatel do mínusu, že zase budeme úplně v říti, když to řeknu slušně. Tak, tady potřebujeme co? Tady potřebujeme farmy. Vy jste taky dostavili. Tak, pomalu se přesuníte tady do toho lesa. Tak, něco jsme se dostavili. Akvadukt, ten se dostaví těsně předtím, než se vlastně populace zvýší, takže bude maximálně využitej. Akvadukt, ťák. Tak, naše hlavní město. Za 7 tahů. Tady máme docela dobrý div. Ale 19 tahů je moc dlouho. No asi ten arzenál, no. Není to arzenál Londýn, nebojte se. Tak, tady určitě tohle. Stoneworks. Tak, co máme tady? Divadlo plus 3. Workshop, no, ještě musíme trochu boostnout naši produkci ve městě. Tak, krása. Tak, ještě se podívám tady po pobřeží. Tak, za chvilku nám peníze začnou hrabat do naší vědy. Což taky není úplně ideální. To je přišel před další políčko. Tak, peníze a... Ty nám s ničím nepomůžeš tady s těma stavbama teda. Zkusíme si dát produkci peněz. Hnedka nám to stouplo, aspoň v jednom městě. A postavíme teda hrát, no. A tady určitě potřebujeme školu. Zvýšení naší vědy. Tak další jídlo. Tak, jak si stojíme teda s tím výzkumem? Pořád o 4% vedou. Já i v té armádě jsme prostě poslední a i kdybych něco vyrobil, tak zase to nebudu schopný zaplatit tu armádu, takže my jsme docela v pasti a naše fakt nejlepší šance na vítězství v téhle hře je buď dotáhnout to do konce, do těch 500 tahů, anebo postavit tu ten raketoplán a odletět do vesmíru. Tak koukám, že se nám město rozroste. Market určitě. Další farmu. Tady nám doporučuje to plus 2 goldy. A tak proč ne? Se může hodit. Jo, myslím, že ale Kateřina docela na to šlape. Co se mi daří. Což pro nás není zrovna ideální. Tak, univerzita, ne, počkat, moment. Nejdřív postav tu zeď, protože tam na plus 1 happiness, díky tomuhle, jo, military caste. Jo, ani nám moc nepřibývá té kultury, to je... Jsme na tom docela špatně, když si tak na to podívám. Tak, stáje. Akvadukt. To nám pomůže s růstem. Tak. Co se
se tady dá vylepšit za políčka? Tady nahoře už nic. To se vylepšilo. No. Tak ty můžeš jít někam. Někam hodně daleko. To já tě normálně asi zabiju. Jsme se zase dostaneme do nuly. Tak farma. Farma. Jen makejte, neflákejte se. Znáte se moc dobře, takže. Já postavím pár městek ty zdi a. Nový výzkum, tak podíváme se, co můžeme zkoumat. Co kam povede. Tak archeologie nám pomůže. Odemkne muzeum. A Louvre. A to vede k biologii, anebo steam power na. Aha, fabrika. To hodně zvýší produkci. Hodně zvýší produkci. A zžere uhlí. Uhlí mám docela dost. No jo, tak já si myslím, že steam power je jasná volba. Tak a myslím, že můžeme konečně vybrat ze všech různých politiků. Ale přemýšlím, že bychom možná mohli dodělat. Tady tu celou větev, nejsem si jistý. Nebo spíš jsme se mohli vrhnout tady na ten. Jo, racionalismu. Protože ta nám bude dávat strašně velký bonusy za všechny univerzity, školy a observatoře. A zároveň strašně moc. Wow, dvě nové technologie. Wow. Strašně nám to nabustí naši vědu. Takže tak. Tak další zeď. Stavíte tu farmu, vy taky, jo. Už se nám změnili dělníci, už vypadají trochu líp, už mají montérky. Tak zase jsme minus jedna. A tady se nám hnedka dostaví zeď, tady v našem městě. Které jsme si půjčili od Siamu, navždycky. Zase na nule. Tak, stavíme si hrad, ten nám zase zvedne trochu. Workshop. Tyjo, tolik stavění během chvilky. Což je dobře, že máme takovou produkci. Tak. To jsem teďka nějak nedokázal přeložit. Že má kultura velmi špatná a myslím, že si z nás staví barbaři nebo něco v tom smyslu. No nevím. Určitě nic dobrýho. Tak, trochu nám vstoupili penízky a zase jsme v mínusu, tyjo, to je hrozný. Třeba postavit něco fakt pořádného, co nás. A oh, plus 8 goldů. Machu Picchu. Tak do toho se pustíme. Má to produkci, nemá to produkci, protože má to produkci. Za 8 tahů bude docela hodně dobrý monument pro nás. A tady by v Kaupangu. Banka. Nebo ne? Banka ne. Jo, vlastně jo, banka musí být. Tak, už to dělíte ty farmy. Ten čas nám utíká strašně rychle a my nestihneme v tom díle skoro nic. Musíme tady naházet. Zase jsme na nule. To skáče, tyjo, fakt. Stahu na tah. On tady nám nic nepomůže už z těch budov. Takže si pokusíme tu národní pokladnici dostat nějaký penízky pořádný. A jo, když barbaři konce utíkají od našich. Aha. No dobře, ať si z nás dělají srandu. Jsme na tom kulturně asi hodně špatně. Co jsme si ale mohli. Oh.
Stačí skočit na všechny teďka naše výměny. Sukotaj, zeď, nebo ne? Stavíte kolosu, to ještě nemám kolosu tady. Krucinál. Arhus. Tak postavte stáje teda konečně. A vy? Vy asi budete donucení odejít ze hry. Tak, krásně 35. Tak univerzita. V Římě postavíme. Tak ten arzenál asi. Kumae. Tak není špatný ten větrný mlýn, když se vyšší produkci při stavbě. Nebo zrychlí teda. Tak podíváme se na to, co s nimi můžeme povyměňovat, protože my potřebujeme. Co nám na to dalo to? 80 goldů. Co třeba 8 goldů za tah? A 7? 6? Ty šutíš. Teď už jdeme hodně pod cenu, ale... Ty šutíš. Vy to asi fakt nechcete. To je nepříjemné. Tak zkusíme v ní za vínu. Prašu prošení. Dáme vám k tomu ještě 2 goldy. Ty šutíš. 3 goldy. To je nepříjemné. Ty jo, tak mě fakt nemají rádi. A já nevím proč, já jsem takový hodnej, nikomu nic nedělám. Co tady? Za cukr, zlato. A co za cukr víno? A když ti dáme ještě k tomu 2 zlaťáky? 3? 4? Co to není možný? Já jim zkusím dát zlato zdarma. Aha. Zkusíme jim teďka teda dát... Dobře, tak dáme cukr a i bavlnu za vínu. Oni chcou i všechny naš uhlí. Kromě uhlí. Bez peněz. Tyjo. Na to, že jsem jí dal zlato zdarma, tak si teda nechovají moc dobře. No nic, musíme si poradit bez nich. To znamená furt stavět ty budovy. Nic jiného nám vlastně nezbyde. Jsme takým začarovaným kruhu, no. Bohužel nevím, jak z něho ven, než stavět ty budovy a... Jo, tak ten má 47 happiness, no. Ta má 9 a my jsme sotva na jednom. To jsme šli na to dobře, když máme zrovna jeden teďka. Tak, zdi. Tak, arzenál, stáje. Univerzita, ty jo. Tolik budov nám chud chybí. Tady to poličko bylo dobrý získat. Tak. Co jsme si dali? Spojíte města? Aha, já jsem teďka zničil všechny ty workery, ale teďka budu předělávat. To nebyl nejchytřejší. Zkusíme si koleje teda postavit. A budu muset poslat asi pár workerů. Ty jo, viný. Ty jsi to teďka teda vyhoslil. No nic, tak vy půjdete k hlavnímu městu. Taky dostavili. Tak, peníze přibývají, konečně aspoň trochu. Budeme si moct dovolit koupit náklonost nějakého městského státu. A snad se nám situace zlepší, no. Takže vy všichni půjdete tady ke Kopenhagenu, vlastně ke Kodani. A jakmile budeme mít za 9 tahů vyzkoumanou železnici, tak budete stavět po 106. Tak Helsinky, ztrácíme jejich kamarádství.
Ty kde byli? No, jste zmizeli, ne? Helsinky jsou fuč. Tady jsou Helsinky. Když jen 200 padá. Tak, to nepomůže vůbec, já potřebuji víc peněz. Tak, už můžeme vyrábět ty fabriky, což je úplně hodně pecková věc. Takže v 8 městech můžeme postavit fabriky. Ale potřeba by dokončit tady ty arzenály všude ještě předtím. No i když... postavíš Warcraft. A pak si přidáme... na... hnedka potom postavíš... tu faktorku. A potom ten arzenál. To zní jako dobrý plán. Tak co tady? Choose production. Postavíš taky Warcraft. A až postavíš Warcraft, tak faktorku. Tak, právě jsem tady hlásil telefon, že vypršel čas. To znamená, že tady jenom dokončím tenhle tah a pak ukončím video. Já vím, opět takový trochu nudnější, ale bohužel je to potřeba. Tak já si říkám, proč mám tady tu otočku, když... ty to má zrušit, to si nic ne. Že to mám spojit tady má, cože? No, nemusím tady mít. Ušetřím nějaký penízky. No, já jsem na další tah. Tak to končím teďka, no. Takže jo, lidi, doufám, že se vám video líbilo. Vím, že bylo asi trochu nudnější než ty předchozí díly. Ale musí to tak být, musíme trochu dostat naši situaci do našich rukou. Prostě zlepšit. Jsme na 4 a peníze taky přibývají, když jsme na tom... O něco lépe. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte zanechat like nebo odběr, kdo tak ještě neučinil, a uvidíme se příště. Tak jo, nazdár.